Slyšíte mě? Trošku přidej na hlasem, možná pojďme sem dopředu, ať to tady můžou zamést. Tak, Patrik, jo? Patrik, no. Patriku, jakou jsi připravil písničku? Já jsem si nic nepřipravil, budu improvizovat, asi budu rapovat, nebo já něco taky zpěvat. Byl jsem talentní, tam jsem vypadl, říkal, že zpěvat neumíte. Hej, Lauro, Zacpěte uši, dej sem ty bramburky. Ne, rozevřeme ušní boltce a můžeš spustit. OK. Myslel jsem, že to nikdy nepovím, dneska vím, že raz přijde den, keď vám povím, čauka, ďakujem, odchádzam a ne, lutujem, precitnem a skončí sem, raz vypadnem z kola ven, někdy po nás lepší, alebo ne, nech len to dobre po nás zostaň, najvíc skončím s námi, bye bye mami, chcem být milovaný ženami. OK, super Zarere, come on baby! Publikum, byli jste skvělí, takhle si to mě představoval. Tak to bylo super, dobrý, bracho! Já jsem ten Dalibor, on jaký... Ty ho znáš? Dalibora neznám a snad ani nemusím, ale to nevadí. Ta, co teď zpívala, byla super, fakt. Jo. A ty jsi normálně zpěvák teda takhle, nebo děláš rapování běžně takhle na ulici, nebo v tramvaji, nebo... Já jsem babič, já zpívám. Fakt? A počkej, kde bavíš, nebo co děláš? A bavím u nás, dám holky. Každý má